Hezký den přeju. Konečně jsme se dostali k nějaké území, mimo brambor, že jo? Takže dneska budu dělat klobásy a budu dělat z toho důvodu, že jsem před zhruba tak 3 týdny zjistil, s hrůzou zjistil, že mi došly veškeré zásoby klobás. Otevřu mrazák, koukám, klobása žádná. Takže to byl impuls k tomu, abych se vlastně něco vytvořil a aby to zase nebylo, nebylo zase stejné, tak jsem si řekl, dneska si udělám vepřové klobásy nebo vepřové kmínové klobásy s česnekem. Samozřejmě budou opepřený. To jsou vlastně všechny ingredience, které do díla budu dávat. Takže sůl, klasika, parganda, opět 20 gramů na 1 kg. Už jsem se mockrát přeřekl, nebo ne přeřekl, ale špatně jsem to řekl. Kolikrát jsem řekl, že prostě je to 20 gramů nebo 2 gramy, jo. Prostě 20 gramů na 1 kg masa. Jakýhokoliv masa, 20 gramů. To platí prostě u klobás, u párku, u špekáčku, prostě u jakýkoliv tohohle výrobku. Kromě pragandy tam budu samozřejmě dávat, jak jsem říkal, kmín, budou to kmínový klobásy, česnek a pepř. Nemá cenu asi pro ty lidi, kteří už mě další sledují, abych tady ukazoval, jak míchám klobásy, jak je narážím, jak je vážu. To všechno už ode mě znáte. Pokud je tady nějaký nováček, který to nezná, tak určitě se rád podívá na nějaké moje jiné klobásy, kde to všechno vidět je. Určitě doporučuji Ducháškovo šunkový klobásy. Můžou být i trvanlivý, no, ty jsou úplně fakt skvělý, zeřinový, takže to už je potom na vás. No. Takže já si tady se ženou a s Eliškou připravím jídlo, narazím do střev, nechám v chladu prostě odležet, už ve střevech naražený, zamíchaný a zítra začnu udit. Jinak, co se týká toho masa, opět všechno krájený nožem, bez jakýkoliv spojky. Jo, není, opravdu věřte mi, že není potřeba do klobás dávat nějakou spojku z hovězího masa nebo z čehokoliv jiného. Bude to držet pohromadě i tak. Jo. Pokud se to prostě dobře v tom střívku utáhne, tak drží to pohromadě. Fakt není potřeba dávat nějakou spojku. Spousta lidí mi píše, jako, proč ji nedávám, nebo tak. Ne, není to potřeba. Ale to už asi kdo podle mě něco dělal, tak už to ví a určitě i tak se mu to povedlo, aniž by to dělal nějakou neplechu. V poslední době se mi stalo hodně, že spousta lidí, nebo ne spousta, ale řekl bych tak do 5 lidí maximum, se mě ptá na různé věci, co se týká toho, že mají špatně vyuzené výrobky, že tam mají třeba prostředek toho výrobku, toho špekáčku, klobásy, že mají šedivý. Tak věřte mi, že já u toho narážení, nebo u toho míchání, nebo u toho samotného uzení jsem s váma nebyl. Nedokážu také na dálku tohoto posoudit. Snažím se každému z vás říct svůj názor, ale také na dálku. Ani ten můj názor nemusí být prostě, jak se říká, pravdivý, protože opravdu toho nejsem. No, takže je to fakt složitý na dálku poradit. No. Zase na druhou stranu, pokud se budete řídit mými rady a prostě mým návodem, tak se nemůže stát, že byste měli jakýkoliv problém toho, co se týká, že by párek nebo špekáček nebo klobása byl nějakým způsobem prostě nedodělaný, nebo já nevím, nevybarvený a tak dále. Jo? Vždycky prostě musí být někde nějaká chyba ve vás, kde jste prostě něco udělali jinak, ale to si ani nemusíte uvědomit, jo? To můžete si říct, budete mít moje video před sebou, budete dělat přesně podle mě, ale i tak se může stát, že tam budete mít nějakou vadu, jo? Vadu mocného výrobku. Je to prostě, není to něco, z čeho byste se museli zhrozit, za co byste se museli stydět, prostě učili z nebe nespat, jo. Takže zkoušet a
brát v úvahu to, že je to prostě maso. Je to maso, jo. A který teď momentálně je bez krve. A je, nebo je narůžovělý, ale není červený. Tu červenou barvu tomu masu dá ta sůl v kombinaci s kouřem. Jo? Už jsem to, myslím, někde zmiňoval, je to prostě přeměna myoglobínu na myochromogen. Myoglobín, každý ví asi, co to je, nebo se můžete vygooglovat. Jo? Takže prostě v tom spočívá vybarvení masného výrobku. Jo? Takže proto se tam dává praganda, která tohleto vybarvení nebo tu přeměnu toho myoglobínu a myochromogen urychlí. Jo? Není to žádný jev, není to nic, prostě dneska to je úplně běžná záležitost a jíte to ve všem to jíte. Když si dáte obyčejnou sůl na to, abyste měli výrobek červený, budete prostě hod muset počkat delší dobu, aby to dílo fakt bylo červený. Samozřejmě z trošičku přídavku lůžkového cukru, to jsem taky v nějakém mém videu zmiňoval, který to prostě ještě podpoří. Takže to je jenom takhle na ten úvod, možná už byl až moc dlouhej. Pokud nechcete poslouchat, neposlouchejte, přetočte si to, až se třeba bude udit. Ty klobásky já si teď ochutím, tím jak jsem říkal. Sůl je pevně daná, to tam klidně můžu takhle vysypat z fleků, nemusím vůbec nic vymýšlet, že jo? Jo. To je daný prostě váhou, jo. Možná to vypadá, že to je moc bílý, ale věřte mi, že vrstva je vysoká. Česnek jsem si taky nějaký udělal, jo. Takže nebudu řešit, kolik ho mám nebo nemám, prostě asi tak, jo. Prostě dám mu tam všechen, hotovo, nebudu to řešit. Kmín. A proč to budou kmínový klobásy, tak kmínu samozřejmě hodně. Jo. Co se týká té soli, tak ta je přesně daná akorát, to je podle normy. Česneku jsem dal od voka a kmínu dám taky od voka, ale dám ho tam fakt hodně. Jo. Ten kmín je dobrý, já ho mám hrozně rád. Navíc zabrňuje nadýmání, jo, takže pokud máte někdo takovýhle problém, jako mám já, takže skvěle doporučuji. No. Ono zase opět vypadá to, že ho tam hodně, ale není, až to promíchá, nebude to prostě moc. Pepř, ten určitě, i za tu cenu, že prostě Eliška to bude jíst míň, jo. Prostě, jak tam není pepř, tak to nežeru, což říkával můj děda. Doufám, že mě tam někde ze zora pozoruje, a že si říká, že je rád, že ho cituju. Takže klidně. Jo, jinak tohleto množství v té vaničce, tady mám nějakých 25 kg, jo. Takže jenom abyste věděli. No, takže klidně opravdu dva balíčky toho pepře, není žádný problém. Fakt to vypadá, že je to hodně, ale až se to rozmíchá, tak to nebude žádný vriák, bude to akorát. Tak, zamíchám společně to se ženou a se ještě narazíme do střev. A zítra půjdeme na uzení. Tak se budu těšit zítra. Klobásy jsem mám zamíchaný. Myslel jsem si, že se vozu až zítra. Ale já jsem vám totiž zapomněl říct jednu důležitou věc. Nebo důležitou. Já ji tak jako důležitou nepovažuji. Ale vím, že se mi spousta lidí bude ptát, z jakého masa ty klobásy dělám. Já jsem teda říkal vepřovýho. Tím jsem to považoval jakoby za hotovýho. Ale v mém případě se jedná o plec. Je to čistá plec plus ořezy. Takže prostě ty klobásy dějete z masa, který máte dostupný, jo? Který prostě máte k dispozici. A protože jsem takový zapomnětlivý, tak jsem si teda jako omluvu pro vás připravil jeden takový velký bonus. Tady teď nebudu prozrazovat, ale řeknu vám ho nebo ukážu, až zítra, až budu dávat klobásy u dírny, tak do té udírny ještě něco strčím navíc. A to bude takové jakoby poděkování, nebo moje taková omluvenka za to, že jsem zapomněl říct, že vepřový maso je v mém případě čistě z plece. Jo, takže jako to je jenom taková vsuvka ještě před tím samotným zítřkem.
To se týká toho zítřka, když předběhnu ještě malinko, tak opět spousta lidí se mi ptá, čím uzím, nebo tohleto. Už jsem to říkal stokrát jsem to říkal. Každý to vidí, udím břízou, je to prostě moje dřevo top, jo? Je to prostě pro mě to nejlepší, co může být. Občas udím buk, jo? Takže to jako, nevím, abyste věděli, že kdyby se mě někdo chtěl zeptat, čím jsem udělal, tak že takový dotaz odpovídat nebudu, protože jinak těch dotazů je tam spousta a ty dotazy, které vlastně jsou zodpovězený v tom videu, tak na ty nereaguju. To se prosím vás na mě nezlobte, je to fakt hodně. Snažím se každému pomoct, když potřebuje, ale věci, které už jsem jednou řekl, to už fakt opakovat nebudu. Fakt je to hrozně moc a to bych nedělal nic jiného, jestli u počítače a to opravdu nechci. Takže teď už doopravdy všechno a zítra od rána se budu těšit. Zítra to bude taková rychlovka, nebo aspoň pro vás, pro co se týká videa. Nebudeme to nějak hrotit, abych tam dlouhosáhle vysvětoval, jakým způsobem to dělat, protože už jste u mých videí všechno viděli, takže zítra to fakt vezmu jenom fofrem, co se týká toho samotného popisu území. Je ráno, údírna připravená k uzení, vyhřátá, vyschlá, prostě připravená akorát. A včera se vám slíbil překvapení, tak je tady. Budu udělat klobásky, to je jasný, že jo? A k ním, až se teda husy dokejhají. A k tím přidám takový ten bonus, co jsem říkal. Je to takováhle moje kozička, podívejte. Kuzlátko, který jsem si naložil na 3 dny do soli, jenom do soli a stočím ho do udírny a zaudím ho. Až ho budu vynavat z udírny, ještě to nebude k jídlu. Já ho chci jenom, vlastně jak říkal, voudit, protože samozřejmě ty klobásy mají jiný půměr než maso té kozičky, takže já si to jenom zaudím. A potom si to dopeču v troubě, no, udělám si prostě klasický pečený maso, ale bude vouzený. No, ta kuzlátko má hrozně křehonkatý, měkonkatý masíčko, takže prostě bašta, už se na to moc těším. Kozičku stečím dozadu do udírny, nechám ji tam v koutě a budu se věnovat klobásám, takže prostě jak to bude s tou kozou, tak to s ní prostě bude, nebudu to řešit. Chci, aby to bylo jenom zauzený, aby to prostě tím čmoudem, prostě, nebo ten kouř, aby se dostal do toho masa, aby to prostě vonilo tím čmoudem a zbytek potom, jak jsem říkal, potom dopeču. Takže já si to jdu nacpat do udírny a hned se vozu. Klobásky jsem nacpal do té udírny. Jaké to tady vypadá? Tady 25 kg klobás. Kozičku takhle do kouta za ně. A teď bude klasický postup. Osušit, potom studeným kouřem vyudit a potom teplým kouřem cca do nějakých těch, jak jsme hezky dělali, do těch 80, to prostě teplně zpracovat. No, takže udělám jenom nějaký malý vstupy. Jenom koukneme třeba po pár hodinách do udírny na barvu klobás a to bude z uzení všechno, protože jinak ten princip je úplně stejný. Jo, zase pro ty, který by se neznova ptali, čím udím, tak všichni už to znáte, udím břízou, jo, takže to je jenom taková sufa. No. Tak jo, takže já to teď jdu sušit, pak obarvím, doudím a hotovo. Tak, začínal jsem udět v 9 hodin. Teď máme něco po 11. Mělám to takhle na ten studený kouř, jak jsme si říkali. Podívejte, jak nám to ten kouř krásně obarvil. Prosím někam, aby ten kouř vůbec byl. To přes něj bylo vidět. Nádhera. Kozička. Taky se malinko barví.
není tak markantní, že zkusím, když schovám světlo, takhle, no, tak možná je to vidět trošičku líp. Takže toto jsou zhruba tak 2,5 hodiny. Já to držím na kouři, na nízké teplotě. Takže teď budu pokračovat, akorát se budu snažit malinko tu teplotu dostat vejš, ale jenom opravdu nepatrně, aby jsme to začínali pomalu ohřívat. Potuzení uplynulo 5 hodin a když otevřeme udírnu, tak to vypadá asi takhle. Já počkám, až nám ten kous vytráme trošičku. Koukněte, jak ty klobásky jsou krásně červený. A to fakt kouřím fakt jenom prostě studeným. No, teplým kouřem, prostě do 50, maximálně 60 stupňů. Nějak to nehlídám extra, prostě dávám velký špalky, který víc kouří, než hoří. Protože tady hodně kouře. Ta kozička krásně vypadá. Jo. Koukněte na ní. Už se nám červená, ale už začínám dusit v tom kouři. Takže 5 hodin od začátku uzení. Klobásky jsou takhle nádherný, také krásně to vypadá. Opět zkusím schovat světýlko, jestli bude lepší. Jestli to, jak to bude vidět, nevím, uvidíme až potom. Tak, zavřu, utřu slzy z kouře. A teď už to budu vytahovat k nějakým těm 85 a 80 stupňům, aby jsme prostě ty klobásy jako měli teplně opracovaný. Udělá se to tak, jak už jsem říkal mnohokrát, že budu dávat tenčí dřívka do ohniště. Takže zhruba tak za nějaký 2 hodiny, možná 2,5 až 3, uvidíme, jak to bude vypadat. Uděláme první ochutnávku, první prubu. Pokud bude všechno v cajku, tak vlastně klobásy jsou hotové. Máme za sebou 18 minus 9, 9 hodin uzení. Od samého začátku až do konce. A už budu končit, už jsem to před půl hodinou ochutnával a už jsem spokojený. Takže otevřeme udírnu. Vidíte, jak to vypadá. To prostě srdce zaplesá, když to vidí. Tak jedna stránka je to vidět a druhou stránkou je taky to ochutnat. To je jasná věc. Tak i ta kozička, ta je tam až vzadu. Takže my teď budeme dělat ochutnávku s Eliškou, s kým jiným samozřejmě. Kozičku si pak vyndám, abych vám ji taky mohl ukázat. V každém případě kozička nebude na ochutnávání. Ta se musí nejprve potom doma dopéct v troubě. To bude ňamka, to se těším. Takže, já si vezmu nožejček. Užíznu si kus. Tak, někde nějaký, abych to neměl, to nerozsypalo celý. Myslím, že jsem měl vzít nůžky na to. Tak, Ježko, pojď. Tak, to je nádhera, viď? Dívej se, jak to vypadá. Má to krásný. Jak šunčička, viď? Jak šunčička, co? To jo. Tak, Ježko, jenom na ochutnávku. Ono to ani nejde krájet, víš, ještě teď je to, jak je to moc teplý, tak to krájet nejde. Výborný. No tak to je jasný, ne. No nemusíme to, ale já taky vezmu. Jasná věc. No. Samozřejmě. Až to vystydne,
tak to bude mít tu mozaiku trošičku jinčí. Já tady ty klobásy tady ještě budu nechávat v udírně do rána vychladnout. Takže až to vychladne, pak nakrájím na talířek, abyste viděli všichni. Ale... No vlastně, že máte kvalitní maso, sůl se dává podle normy a to ostatní už podle vaší chuti, tak se nedá co zkazit. Jo. To prostě nejde, aby se něco nepovedlo. Jo. No, vidíte, že je krásně uzená klobáska, nádherně červená, prostě bomba. No. Toho kmínu je tam tak akorát, jo. Jsou to kmínové klobázy s česnekem. Co ten česnek, cítíš ho tam? Trochu, jo? Jo. Jo? A pro tebe, jako pro dítě, vadí ti tam, nevadí ti tam? Ne, nevadí. Nevadí, jo? Ne. Rovňavější, vej, po tom česneku, že jo? Jo. No. Ono, jako, ono samozřejmě, děti ten česnek moc nemusí, že jo? To je, co si budeme vykládat, tak to prostě je, no. Jo, ale... No. Yes, no, yes. Tak jo, takže... Takže já to nechám do rána, pak nakrájíme, abyste viděli, jak to vypadá, když je to vychladlý. A ještě předtím, teď si vyndám kozičku a ukážu vám ji. Takže jdeme na to. Pojďte. Tak, mrkněte. Takže takhle vypadá to kůzle. Protože samozřejmě ty květičky jsou širší než je ta klobása. Tak asi by to bylo jak žvejkačka, takže my to prostě ještě vezmeme. Naporcujeme, dopečeme v troubě a prostě to prostě nebude mít chybu. Takže takhle vypadá ta kuzička nádherně. Jo. Koukejte, že vlastně držím i ten háček, jak jim to vysel. Jo, že i když je to železo, tak to unesu, není to nic vařícího, prostě skvělá podívaná. Nahera. Jinak, jenom tak pro zajímavost, to je ta dírka, která tady je. Jo. Ta se vždycky dělá u kozího nebo u skopového bravu nožem, aby se prostě přetěla vazovice, protože jinak by ten krk byl takhle zkroucený, vohnutý, no nahoru, takže to je jenom, aby to bylo vohnutý. Jo. Já osobně bych takhle vyuzenou kozičku už mohl žvejkat, ale bylo by to jenom vyloženě o žvejkání, jo, takže radši se podřídím ostatním a radši se dopečeme doma v troubě a bude to úplně co jiného, že jo. Jo? Tak jo, bezva. Takže po této chvíli děkuju za shlédnutí videa a budu se těšit na příště. Na závěr videa vám ještě ukážu jinou fotku klobás po vystydnutí, jak to vypadá krajně. Mějte se fajn.